Ahojky, Ahoj. všechny zdravím. My jsme si dneska pro vás připravili další takovou Blbou challenge. úžasnou challenge. Jelikož se hodně lidem líbil náš challenge s tím, jak mě Peťa líčil, takže jsme si řekli, že vám natočíme pro vás další challenge. A tentokrát to bude taková hodně zajímavá challenge, protože jsme vyhrabali nejhorší kousky v šatníku, které jste mohli kdy kde najít. Nejhorší kousky z šatníku jsme si vybrali, pozbírali jsme nějaké úplně nejhorší hadry, co jsme našli. A teďka tady máme 20 lístečků a z těch 20 lístečků si také budeme losovat 10. A pak vlastně z toho budeme dělat nějaký takový outfit a vy rozhodnete, kdo vymyslel lepší outfit. Tak Chápeš? kdo začíná? Tak ty seš mladší, já ti dám přednost. Zavři oči a losuj. Patnáctka. 15. To je zimní čepice. Prosím. Teď já. 18. Já mám balíček ponožek. Balíček ponožek. OK. No, losuj. To je devítka. 9. Tak ty jsi získal kšeltovku. Já mám čtyřku, já jsem získala tvoje kalhoty, to jsem se chtěla. Jako jsem zvědavá, co s tím to teda jako vymyslím. Losuj. Pět. Červené trenky. Získal trenky. Tři. Já jsem získala fialový punčochy. Ke punčochy. No, losuj. To je sedm, Sedm. Šátek s motýlkama. Pane bože, to snad ne. Teď já. Dvacítka. Já mám pareo. Získala jsem puntíkovaný pareo. Máš smůlu, už je moje. Losuj. Získala jsem vojenskou vestu. Pane bože. Počkej, co jsou kalhoty, Ty. aha, tak vojenský kalhoty. Sdělí. Jednička. Jsi získala svou čepicu. My si vyměnili čepice, kámo. Losuj. Osm. Tak, osmička. Dostáváš šaty. Já jsem získala brýle. Lidi, také úplně fajnovské brýle, prostě. Třináctka. Tričko bez ramínek. No to jsem zvědala, co s tím budeš teda jako dělat. Získáváš tričko bez ramínek. Šestka. Já mám kostkovanou sukni. Oh, vždycky to nejde.
No, pojď. Teda jako zatím nemám na sebe co oblíct. 14. 14. Dostáváš balíček ponožek. Dvanáct. Tričko z uzly, no tak aspoň nějaký tričko. Pane bože, tričko z uzly. Losuj. Co tam poslední čtyři? 11. 11. Dostáváš noční košily. Ne, to jsem hlavně nechtěl. Máš šaty, tak taky máš ještě noční košily. Mám 16. Já mám tvoje tílko. A to nemáš znovu. No, pojď. Dostáváš bílou podkolenku a mně jako desítka zbývá pruhované tričko. Vlněné. Tak jo, tak jste právě zjistili, co jsme si vylosovali. A my se půjdeme nějak načančat. A pak se vám ukážeme. Podmínkou však zůstává, že musí jít vidět aspoň kousek toho oblečení, co jsme si vylosovali. Že musí z každého kousku toho oblečení něco vidět, že nemůžeme ty oblečení skládat na sebe. Takže my se jdeme teďka právě oblíct a za chvilku jsme tu. Ty vole. Já jsem královna krásy. No, ukáž, otoč se nám. Roztáhni svůj plášť. Nádhera. Fakt nádhera. Dobrý, a teď se. Tak to Peťa využil vlastně svých pomůcek. Tady má navlečené ty ponožky všechny. Co máš na hlavě? Kulích, punčochu a kšiltovku. Už nemáš. Tady má vlastně ty šaty. Tady je vidět pozůstatek trička. Tady má kraťasy. Pozůstatek šatu a tady má vlastně ty vojenské kalhoty. Tak a teď se pojďme na mě. Tak já jsem svůj outfit pojmenovala reperská hajzlbába. Tak tady mám vlastně ty ponožky. Tu mám ty punčochy, čepicu, brýle. Petrovo tílko, dívím se, že jsem ho navlíkla. Tady je to tričko s uzlama, pareo, Petrovy kalhoty, sukně a další vlněné tričko. Tak vlastně tak to teda vypadáme. Peťa má, jak se jmenuješ? Královna krásy. Tak tady máte královnu krásy. A já jsem reperská hajzlbába prostě. Protože to jako jinak nevypadám. Tak a... Dejte nám vědět, který outfit se vám víc líbí a hlasujte klidně do komentářů. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like. Pokud chcete víc takovýchto praštěných videí, tak napište, chci víc takových videí. A my se vlastně tímto s vámi loučíme. Já už jsem si sundat ty brýle, protože to strašně tlačí, jak to mám úplně pod tím. Takže my se tímto s vámi loučíme, doufám, že se toto video líbilo, pokud ano, tak dejte like, sdílejte, pokud chcete teda víc takovýchto videí, tak napište do komentářů a mějte se pěkně a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj! Ahoj! To strašně bolí. Nedělej. Jau. Strašný, fakt strašný. Úplně tělo to strašně tlačí. Půjčochy, já opět zapařenou hlavu teďka.